Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na Rebeli. Dneska budeme pokračovat. A já, počkej, cože, co to ten minulej sterak říkal, že budeme hrát na Brutal, tak on se snad zbláznil, ne? On se nemá zbláznil. Dámy a pánové, já se přiznám, jo, my vždycky hrajeme, abyste rozuměli. My hrajeme novou mapu s novým vůdcem, jo, a teďka nás čeká poušť. A čeká nás nový vůdce a to je generál, jo, vždycky je to nějaký takový zajímavé, já si myslím, že to je celkem OK, nicméně tohle kombo mi teda úplně nesedí, co znamená, co já teďka udělám, je, že zahrajeme si tohle na normál a potom si to zahrajeme na brutál, ne, já musím říct, že vážně teďka nejsem úplně schopný to dávat na brutální obtížnost, obzvlášť s generálem, který mi vůbec nehraje do karet v rámci early gameu, je to fakt těžký, zkoušel jsem to asi 30krát a nejsem schopný to dát. A jestli bych to dal, tak by to byla obrovská halus. To znamená, že my si to dáme na normál, odemkneme si nové poradce, abychom si mohli trošku boostnout hru. A jakmile projedeme všechny různé bankéře a pašeráky a nové mapy, tak potom se můžeme podívat na to od začátku na brutální obtížnost. Co říkáte? Napište mi do komentářů, stejně máte na výběr, protože já to na ten brutál stejně nedám. Nep je to těžký jako prase. Dámy a pánové, generál dělá speciální schopnost a to je, že je všechno dražší. Všechno je dražší. Kromě vojáků. Vojáci jsou silnější. Je to strašně nepříjemné, pokud se chcete snažit hrát na brutální obtížnost, protože tam musíte opravdu velmi rychle zabrat spoustu zón a ty zóny jsou dražší. No tak jako co to znamená? Tím pádem máme tady nového advisora, který je... Počkej, kde je tady? Tady. Tenhle cápek je impulzivní shopper, který koupí cokoliv náhodného, pokud má více než 20 peněz. Já to bych spíše bral jako nějaký mínus, nicméně my teďka máme privátního donora, který nám dá za začátku více peněz. No a abychom si odemkli další, tak tohle musíme dát na 5 hvězd, což by na normální obtížnost snad neměl být problém, na brutál to fakt nedávám zatím, ale to se snad změní. Operace úplná nula začíná právě teď. Tato lokace, dámy a pánové, je specifická tím, že se tady nachází hromada pouští a vzdálených oblastí. Minule jsme tady měli pár takových míst, kde v podstatě nebyly moc cesty a byly označeny jako vzdálené lokace. Nicméně tady máte tenhle sektor, tyhle hory a tady tohle. V podstatě všechno vzdálený sektor. A je tady velmi málo nějakých lokací, které jsou v cajku. Co znamená, my si tady postavíme vejsku, přímo tady na téhle ulici, a hnedka začínáme teda s generálem. Generál má speciální schopnost, že nemusíme čekat na cokoliv a můžeme hned začít s vojáky. Což na jednu stranu je fajn, ale na druhou stranu je to velmi nepříjemné z toho důvodu, že místní vojáci, teda respektive ti vojáci koalice, tihle modří, absolutně provokujou kohokoliv, kde jsou. Co znamená, že na brutální obtížnost je to v podstatě překážka, na normální obtížnost je to velký benefit. Co znamená, my tady uděláme jednu věc a to je opět zase naši klasiku lékařství, voda a vzdělání společně s inteligencí, protikorupční věci teďka řešit nebudeme, ale místo toho koupíme první vojáky hnedka v první vteřinu. A to nám umožní v tento moment hnedka začít trénovat i naše lokální vojáky, kteří jsou mnohem lepší. A co uděláme jako poslední věc, je, že uděláme si interpretéry, kteří nám v tenhle moment umožní, aby naši vojáci sbírali lepší intel a zároveň neštvali takhle. Tady máme potom ještě jeden upgrade, který bude ještě lepší. Nicméně v tenhle moment už trénujeme vojáky a to je pro nás velká výhoda. Na brutál si to moc nemůžeme dovolit, protože je to šílený, jo. Takže já je pošlu třeba tady do hor, aby to tady zkoumali a oni mi hnedka budou hlásit. Místní vojáci, protivní, nemají rádi. To nechcem. To nechcem. Zároveň generál začíná s jedním garrisonem, který se nám hodí, ale ono je to většinou velmi random, kde se to hodí a úplně se to nepodaří většinou. Takže jedem na 5 hvězd, jo, OK. Já chci 5 hvězd. Jinak to nedám, jinak to nebude úplně optimální. Vojáci by to měli sbírat teda celkem rychle, všimněte si, sbírají to teda dost rychle, to je velmi příjemný. No a my teda budeme se soustředit na další intel a zároveň si odemkneme Outreach Office, která nám umožní rychlejší iniciativy v různých zónách a my si to dáme na ty remote, protože tady máme spoustu remote zón, ke kterým se budeme... To jsem nechtěl, ke kterým se budeme dostávat velmi špatně. To znamená, tohle si boostneme takhle krásně a budeme pokračovat. V tenhle moment máme korupci 32%, ale všimněte si, že nedělá to nic. Teďka to nedělá absolutně nic a to je skvělý. Takže já se vůbec nemusím řešit. Ono to začne být relevantní až v pozdější fázi. Zároveň my tady máme pár možností. Můžeme teda kontaktovat Charity, což... Ne. Můžeme kontaktovat Universální Justice. Což je celkem pěkný, co znamená, že zásadně zvýší support level a získáme 3 reputace, to je takový pěkný point, takový pěkný perk, hnedka takhle začátku. Ano, vypadá to, že tady už jsou lidi naštvaní, že tady jsou nějací vojáci, tomu naprosto rozumím, pošleme je vedle. Oni když nemají toho lokálního interpretéra, co znamená odemčený tady tenhle perk,
tak lidi hodně štvou a to nechceme. Zároveň jakožto generál máme speciální schopnost a to je vybavit naše vojáky, respektive nacionální vojáky, speciálními věcmi, což má Underbar Attachment, což můžou být různé, co by to tady dokonce píše, granáty, brokovnice a pak tady dokonce máme artilerii, což jako zásadně zlepší bojové schopnosti našich jednotek a to teda sakra práce chceme. A co ještě uděláme, vzhledem k tomu, že my nemáme aktuálně žádný, uděláme PR kancelář, teďka uděláme PR kancelář a potom budeme investovat do dalších vojáků a do, 16, že? 16 to stojí, do vojáků a zároveň do, tak PR kancelář nám zásadně zlepší působivost, teďka my švihneme někam vojáky, třeba sem, to je úplně jedno a za chviličku přijdou první militanti, dějte, jak oni to rychle zabírají, jo? Já myslím, že jsme měli hotové intel skoro celý, ale to je jedno. Tak, vypadá to, pozor, vypadá to, že nepřátelé mají už první vojáky, ale já už mám dva a ty jsou naprosto ready. Takže, co dál? V tenhle moment budeme potřebovat něco proti té korupci, protože teď už to začne být nepříjemné, takže budeme sledovat, no a taky budeme sledovat, kde ti insurgenti přijdou, odkud. Protože to je velmi důležité. Na normální obtížnost ne, ale pojďme to jako takový polotutoriálek, že já vám ukážu, jak to dělat. Evidentně vám budu říkat, jak se hraje brutál, když to sám nedám, no to já jsem ale hezký, tak? Já jsem teda ESO. Takže půjdeme zhruba sem, budeme mít třetího vojáka. Tak a jsou přímo tady, což je velmi příjemné. Ale teďka si musíme vysvětlit, jak to funguje. Insurgenti se spawnou, objeví se někde. Je to v podstatě random, kde se objeví, jo. Ale zřídka, z velmi, velmi zřídka se objeví na tom bodě, kde oni mají tu bejsku. A ta bejska je v podstatě, je to sídliště zla. To je ten kemp. A oni se velmi, velmi zřídka objeví přímo na něm. Což znamená, že někde tady v okolí je ta bejska. A my ji musíme najít. Ano, ti vojáci, kteří tady teďka budou pobíhat, jsou samozřejmě nepříjemně, ale kdyby se nám podařilo najít tu bejsku, abychom zabránili dalšímu šíření, jo, to by se mi teda hodně líbilo. Takže přesuneme vojáky sem a zkusíme se podívat, jestli čirou náhodou tady nebude nějaká ta bejska, nebo já nevím, co tady, to se ještě uvidí. Oni tady teďka budou dělat trošku bordel, ale to nám vůbec nevadí. Ok, zdá se, že tady to není, tak já je pošlu sem. Máme teďka perky na získávání většího intelu, to bude dobrý, to, že to zaberou, to nám teďka vůbec, to nás netrápí absolutně. A musíme teďka investovat trošku více do protikorupčního aparátu. Ano. Si myslím, že bude dobrý. A tady velmi rychle nazbíráme intel a zjistíme, kde je ta bejska. Já myslím, že bude tady, protože tady to vypadá, že odsud se to líhne. Ano, je přímo tady. Zničíme ten jejich kemp, což nám umožní, abychom krásně kontrolovali celou tady tuto zónu a teďka můžeme začít hezky útočit a krásně fungovat. Zároveň v tenhle moment už začínáme mít takové požadavky od světa. Úplně, co tady děláte? Už jste tady rok a nic jste nedokázali. Pokud na brutální obtížnost tenhle moment nezačneme nějakým způsobem spojovat bejsky a zařizovat, jo, tyhle zóny jsou naše, tak ta hra začne jít velmi rychle do kopru. Což znamená, že já teďka upgradenu pár dalších iniciativ a pozor, zároveň i práci, protože oni začnou si velmi brzo stěžovat, ale my nemáme práci a v podstatě všechno, co já tady dělám, bude k ničemu. Tak, kemp zničen, to je úplně vynikající, abych strašně napřetáhnout tady tyhle cápky sem. A tady máme krásný choke point, no? Tady máme velmi hezký choke point, což znamená, že tady je, můžeme hezky odchytit, což znamená, tohle vyzkoušíme. Tak, ať si to klidně zaberou, to mi vůbec nevadí. Výborný, oni utíkají sem, to úplně není dobrý, takže já to pušnu zpátky. A odemkneme si garrisony, protože garrisony se nám budou strašně hodit. A teďka budeme potřebovat teda tu práci, protože když oni nemají práci, tak se zásadně sníží podpora. Tak, tady garrison, ale jo, proč ne? A taky celkem psycho zóna. Tak, to je dobrý, vy pojďte teda dolů a pomožte tady těmhle chudákům v horách, aby měli trošku lepší. Ještě tak oni to pušujou. A pozor, tady další insurgency camp, tohle bude dobrý. Stáhneme to ještě zpátky. Oni nám tady budou útočit na tohle, OK. Budeme evidentně potřebovat i letadla. Velmi brzy budeme potřebovat letadla. Tak ano, mají spoustu konektnutých zón. Já vím. Říkám, tahle mapa je celkem funky. Tak, výborně, tady jsme je zabrali zpátky. Vy pojďte teda sem. My objednáme letadílka. Naprosto ideální, začneme bombardovat. Tady chudákům v horách pomůžeme. Deployment našich koaličních vojáků bude brzy ukončen, ale my už jsme zabrali minimálně jednu zónu, takže nám to nevadí až tak moc, protože pořád je to dobrý. Začneme trénovat nové vojáky, lokální, a tady provedeme prodloužení, protože tady oni utíkají, neutíkejte. Tady musíme dát long extension, stojí to jenom 10 reputace, což nazbíráme. Hej, děláte si srandu, dějte se na to, jak se tady spawnuje. Co to je za líheň tohleto? Co to jako má být? A co vy tady děláte? Proč se tady flákáte? Pojďte zpátky.
Tak, co dále uděláme? My si podíváme na cesty, abychom teda dali práci a budeme se soustředit na cesty, které jsou, které by nám pomohly. Tady nám teďka tyhle úplně nepomáhají, ale zároveň vzhledem k tomu, že budeme mít brzo hodně spojených zón, tak dáme telekomy, které umožní lidem komunikovat, že oni vlastně nejsou asi tak zlí. Tak, tady vyhráváme, skvělý. Zničíme ten insurgency camp, který je přímo tady. Tak, výborně, výborně, výborně. Teďka budeme dostávat pěkně přes držku v rámci reputace, ale to myslím, že bude OK. Skvělý, to je teda super. Já je stáhnu a tihle vojáci můžou zmizet. Ať nejdou nikam doprava. Tak, výborně. Utíkají tady. Tady ten kemp nepotřebuju. Ale vracím tady tyhle další vojáky, aby se stahovali dále. Krásně, krásně to pušujeme. Vy pojďte, počkej, abych, ještě ne, ještě tady zůstaňte, ještě tady zůstaňte. Je to těžký, dámy a pánové, je to těžký. Jak moc korupce produkuje 18%, to je moc, to musíme zabránit tomu, to je příliš mnoho. Takže tady zautočíme, oni se stáhnou tamhle a jakmile oni se stáhnou, tak já budu moc pušovat zase zpátky sem, protože tady máme garrison, je tady město, tohle nikdo nechce. Máme další vojáky, fantazie, že ty hodíme prozatím zhruba někam sem. A budeme teda teďka na ty nepřátele tlačit a necháme, ať jsou tady třeba v těchto horách jenom nebo něco takového. Já si myslím, že to bude úplně. Dějte se, jak spojujeme zóny, to je super. Pušneme teda takhle nějak. Já si myslím, že můžeme pušnout i takhle, tohle by bylo OK. Tak, podíváme se, 22%, to je moc velké, ale my zároveň zvýšíme, počkej, uděláme PR dvojku, to nám taky hodně boostne, naši podporu. A v rámci peněz nám ještě něco málo zbylo, já bych strašně rád odemkl něco, ale ty vládní věci jsou zdraj jak čert, to nevím. Takhle koupíme injekce mají všichni rádi, no ne, bych řekl. Mně se líbí, že každá hra se odvíjí nějakým způsobem velmi podobně, jo? Což znamená, že my ano, vždycky máme vojáky, vždycky se snažíme zachránit se, ale pokaždé je to trošku jiné podle toho, jakého máte generála. A podívejte se, garrison, no tak ten bude úplně výborný tady. Co pak se nám tady stalo? Ano, insurgenti jsou podporováni zahraničním bastardem, já mu řeknu, ať to nedělá a on to přestane dělat, to je výborný. Tady teďka teda krásně pušujeme. Máme jenom jednoho koaličního vojáka, jo? Což má jeden koaliční squad, což je úplně neuvěřitelný, ale to znamená, že my musíme zásadně zlepšit bojové schopnosti našich vojáků, kteří jsou ti zelení, protože ty teďka aktuálně jsou to důležité. Tak, oni zase chcou jít domů. Chtějí, pardon, nechcou, kdo říká chcou. Tím pádem my je budeme pušovat dále do hor. Já nevím, jestli si můžeme dovolit, abychom. Pošleme je domů. Hele, můžeme si to dovolit. Úplně bez problému. Já teda budu pušovat pomocí těchto vojáků, to se hodně nájde dělat. Tady to krásně fungujeme. Zároveň díky tomu, že máme normální cesty. Tady tyhle cesty, oni nám zvyšují construction combat a intel v těchto zónách. A vzhledem k tomu, že je držíme tady, tak je to úplně ideální. Máme to tady hezky podporované. Já myslím, že to bude v cajku. Zároveň bychom si teda mohli sehnat dalšího koaličního vojáka a vycvičit zbytek. Ať to tady můžeme pořádně pušnout, protože mají hodně zón a to se mi teda vůbec nelíbí. Takže budeme hezky pušovat, tady bude podpora ze 4 stran, to je úplně ideální. První kontakt, nebude s námi nikdo mluvit, řekneme jim, že mi smrdí z pusy, to je určitě naštve. Zapojíme tady zbytek zóny, ideální. Na tuhle normální obtížnost je to celkem v pohodě, jo? Co je těžké občas, je dát to na 5 hvězd. To je taková OK, to je těžká věc, ale řeknu vám, kruci práce na ten brutál, no to je brutální úplně. To je jako fakt velmi nepříjemné. Tak, co tady máme? Zase ten rival podporuje, přestaň to dělat. Ono jako bychom nemuseli plýtvat takhle peníze na něm, jo, ale to vůbec nevadí. Takže, aktuální korupce snižuje jenom o 12%, to je úplně fenomenální. A my teda můžeme zvýšit cooldown airstrikeu, respektive snížit. A zároveň se můžeme bavit o. Počkej, já teďka přemýšlím, že bychom spíše upgradeli, jo, upgradeneme bojové schopnosti těchhle, protože my se nemusíme bát o reputaci v rámci získaných zón, to bude v pohodě, zároveň díky tomu, že máme krásný, ano, garrison tady bude úplně výborný, zároveň díky tomu, že máme, že budeme mít silnou pozici při vyjednávání, získáme hodně reputace a máme i dost vojáků, takže by to mělo být v pohodě a úplně v cajku, takže vyzkoušíme, jak moc tíhle vojáci jsou silní, 6%, že nebudou chtít mluvit. Já to zkusím, ano, začínají mluvit, mírové dohody jsou, dámy a pánové, teďka v plném proudu, to je ideální, takže my je pušneme zhruba do těchto dvou zón, možná i do téhle jedné zóny a uvidíme, jak tohle půjde dál, máme tady další vojáky, kteří tady vysloveně nemají co dělat, co znamená půjdou pomoct se stabilizací tohoto regionu, jestli to teda vůbec půjde takhle, jak si myslím, že by to mohlo jít, no naprosto fenomenální, takže. Co my teďka dále můžeme dělat? Stabilizace regionu probíhá úplně fantasticky, o to se vážně nemusíme bát, myslím si, že to je úplně dobrý. Co my teďka můžeme udělat? Že můžeme snížit ještě další. Protože co my teďka potřebujeme? My teďka potřebujeme je eliminovat co nejvíc. A ano, můžeme tady koupit, tuhle srandu, ale ten nižší cooldown se mi teda velmi líbí. Takže, co budete dělat se zbraněma?
Všechny nám je dáte. Reputace plus. Tak, dějte, oni to zvládají hezky. To je příjemný. Tak, ženské práva. Hele, ženská práva určitě. Uděláme plnou reformu, získáme reputaci a podporu v urbanistických zónách. To se mi teda bude velmi líbit. Zároveň teda uděláme peklo ze života těm chudákům, kteří budou... Insurgency camp, podívejte se na to. Fantasticky. Tak, zároveň tady teďka. Kdo bude vinen a kdo se bude omlouvat? No já to budu? No to si teda... zbláznili, no ne? Vy se budete omlouvat. To by nám mělo dostat už velmi blízko reputaci kolem stovky, což je super. Krásně to drtíme, máme velmi silné jednotky. Já myslím, že pomalu můžeme pušnout jenom do téhle jedné zóny. Ale ještě počkáme, ať to nepušneme moc rychle, aby se nám neobjevili někde jinde. Tak, insurgenci nebudou tady, všecky je zabanujeme, budou to lidi, tak je to bombarduje, oni fakt jsou úplně v čudu. Mega, mega v čudu. Tak, výborně, budou insurgenti? Ne, my tady zůstaneme, dokud se nám bude chtít, vy smradi. Tak, nějaký pokus o útok, tohle bylo velmi trapný, jo, tohle bylo velmi, velmi trapný. Já myslím, že můžeme začít pušovat, pušneme pomocí těchto jednotek. Sakra práce, máme tady nějaké civilisty. Cože? 3% šanci a já jsem to nedal? Co to je? To je XCOM tohle? Tak, tady se stalo přesně to, co jsem nechtěl. Oni se tady nějakým způsobem dostali i bokem. Máme tady další mírové dohody, což znamená, že kdo tohle bude dělat? Všichni budou zvěvězení, nic se tady nebude dít. Pošleme do téhle jednotky, do téhle zóny a... Tady je insurgency camp, aha. A pošleme další jednotku tak, aby je eliminovala, protože mírová dohoda už je velmi blízko. Už je velmi blízko. Tady další, aj, tady se nám to trošku rozrostlo, ale to nevadí. To znamená, že my teďka musíme pušnout o to více silně. Takže, co tady máme? Chtějí televizi. Dostanete televizi. Získáme větší korupci, to je jedno. Máme 90, ježiši Kristi, máme 96 peněz pro Kristovy rány, bože ty vole, jejda. Ok, kopíme vojáky, korupce, úplně v pohodě, inflace, zvýšíme ještě podporu. PR máme teda na maximu a dáme ještě elektřinu, to už nám teďka moc nepomůže, ale to je jedno. Tady máme teda vojáky, co znamená, že ano, tohle bude nepříjemný, ale to nás aktuálně netrápí, tady garrison stavět nebudeme, to není fakt vůbec potřeba, naopak tady zaútočíme a zničíme tady cápky, takže mír je hotovej, jenomže já nemám úplně hotovo, mám tady dvě zóny, které jsou ještě aktivní, když se podíváme, je tady 21 insurgentů, kteří jsou ještě aktivní, já řeknu, takhle to prostě ututlám a oni, to nám dá čas, abychom získali trošičku, no, trošku více času na to, abychom to tady pušovali, zároveň je tady uzamkneme. Ano. Zničíme tady cokoliv tady mají. Já jim dám dlouho extenzi. Protože ještě budeme potřebovat tady. Výborně, nepřátelé jsou eliminováni. Ty teda taky můžeš jít přímo sem, abychom to hlídali. Zautočíme tady, aby jsme tě stáhli. Výborně, camp je dead a my teďka už jenom jednoduše počkáme, až ta zóna zmizí. Tady měli camp, no jasně. Útočí na hlavní město, to není příjemné, takže pošleme další vojáky, aby to tady hlídali. Máme další vojáky, které jsem úplně zapomněl, šikovný, tady mají insurgency camp, to není úplně veselé, ale tady nemají šanci bojovat. Opět máme šanci na mírovou dohodu, ne. Tak, tady by to mělo být v cajku, měli by utíkat doleva. Ufám, tak, utíkají doleva. Už není místo, kde by mohli útočit, pošleme tady jednotky. Dobře, tak evidentně je místo, kde můžou útočit. Oni tady mají tu kešku do prčic. Tak, málo prací, cože, vy máte málo prací, no hned ti dám. Dálnice mi postavte. Tak, optimální. Vy pojďte teda sem, pohlídáte, aby nám to tady nikdo nepušnul. Další insurgency camp zrušen, výborně. Zóna zabraná. Utíkají na špatnou stranu, to jsem úplně nechtěl. To jsem teda zásadně nechtěl. Ale dobře, uděláme to nejdřív takhle, nejdřív zničíme tyhle cápky. Za chvilku bude zase mír. Potřebujeme to co nejvíce snížit. 23 a zóna, no to je moc. To je moc. Potřebuji úplně, tjo, já potřebuji drony, dámy a pánové. Drony, bojové senzory, zlepšíme ještě soubojové jednotky, koupíme si ještě jedny koaliční vojáky, však co je? Kdo nám řekne, abych to nedělal? Tak, mír, ne, ještě nejsem ready. Tak, tady jsme je zničili, ježiš, úplnou náhodou v podstatě. Protože jsme tady měli garrison, na který jsem se ani nevšiml. Takže tady další jednotky jsou zničené, už jenom jeden insurgent, teďka jsou tady, to už je jenom takový nějaký jednotlivec, ani zóny nemají zabrané, jo, tohle bylo teda velmi hezky zvládnutý, myslím si, že tohle bude úspěšný, tady nemá šanci tady tenhle cápek. Je fuč, v tenhle moment
v tenhle moment teda máme další část hotovou, pošleme je opět sem, tady totiž máme kemp. Co je? Pesticidy. Skolabovaly farmy. Počkej. Doprčic, to jsem přesně nechtěl. Ježíš Maria. Já jsem si teďka uklikl. Tak, tady napravo mají miliardu garrisonů, nemají šanci s tím nic udělat. Tady nalevo jsou ze všech stran obklíčení, nemají šanci s tím nic udělat. Opět, mělo by to být OK. Všichni jsou dead, všichni jsou mrtví, všechny zóny jsou zabrané. Mírové dohody 99. 19, teď to tady naskočilo. Hej, já odmítám. A tady je dost, 25, to je velká zóna, mají tady... To je taková poslední zóna, kde můžu ještě něco dělat. To znamená, pošleme teda protiútok, možná teď už to stihneme. Jak říkám, teďka je to taková hra kočka na myš. Kočka a myš, ne kočka na myš. Hej, co to zase je tady? Co to zase je? Nevadí, pošleme tam jednotky, ty jsou obklíčené garrisony, to mělo být rychlovka. Já chci to dát, aby jsem se nedostal zbytečně pod stovku procent. To je hrozně moc lidí, které teďka tady nemám, které by teďka tady umřeli. Možná to stihneme. Možná to stihneme zabrat. Tady máme teďka dva. Já myslím, že to je dobrý. Hej, to je dobrý. Dámy a pánové, to je dobrý. To je velmi dobrý tohle. Tohle je velmi dobrý, nula. Tady Insurgency Camp, ten ještě zničí. Postavíme tady Garrison, protože kludně a proč ne. Tak, opatrně. Mírové dohody, doděláme. Já to balím, já to, ano, souhlasím. Tak, teďka bychom neměli dostat nic, ano. Žádný problém, evidentně ta keška, nebyl žádný, je ta keška, já to říkám keška, protože jsme vždycky hráli, to je jedno. Nicméně, region stabilizovaný, nepřišli jsme o žádné jednotky. Naopak to bylo velmi úspěšné a velmi kvalitní, tentokrát, jestli nedostanu 5 hvězd, tak teda nevím. Máme 5 hvězd, woo! A odemčený nový advisor nejspíš, cože? Počkej, nový level, ne, ten už máme odemčený, ale mě by teďka zajímalo, jestli máme odemčený nového advisora. Proč máme tady generála, ano, další video se podíváme na bankéře, jak vidíte, bylo to v pohodě, ale máme tady odemčeného někoho nového, nebo to dostanu jenom tak? Ano, máme instruktor, dámy a pánové, instruktor. Dokáže trénovat, a to je podle mě ta klíčová věc, která nám chyběla. Protože koaliční vojáci můžeme trénovat, takhle, naše nacionální vojáky můžeme trénovat pouze v případě, že už máme minimálně vytrénovanou jednu jednotku koaličních vojáků. Ale koaliční vojáci jsou cizinci, kteří prostě, to není příjemné. Ale zase na druhou stranu, pokud bychom mohli trénovat okamžitě nacionální vojáky, bez těch koaličních, kteří mnohem méně budou štvát lidi, ale ano, jsou slabší, tak je to skvělý. Tenhle zápek mi umožní, že můžu trénovat právě ty nacionální vojáky dříve. A to by šlo. Myslím si, že to nám zásadně umožní, aby ten generál byl užitečný na téhle mapě na brutální obtížnost. Ale to je jedno. Já, panové, já nebudu říkat, že dneska se podíváme, teda zítra se podíváme sakra práce na Pistachio Forest na brutální obtížnost, protože si myslím, že ne. Ale možná jo, co já vím. V každém případě tahle mapa je velmi zajímavá, protože tady je úplně v podstatě všechno, co si můžete představit. A já ji mám asi úplně nejvíce rád, protože je to vážně taková pohádková zem. Zároveň příště nás čeká i nová postava, která je bankéř. Tady tenhle bankéř, dámy a pánové. Tohle bude velmi zajímavý, protože ta hratelnost je dost odlišná. To znamená, díky moc, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud máte zájem o další videa, dámy a pánové, nezapomeňte napsat komentář, protože jak já mám poznat, že se vám to líbí. OK? Doufám, že jsme se domluvili. Díky moc, mějte se naprosto krásně a zatím čus!